Dobrý den, televizní diváci. Vítejte u 50. vysílání televizního studia Epigon. I dnes jsme si pro vás připravili zajímavé informace z našeho města. Přeji všem divákům příjemné sledování našich zpráv. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku připravila na letošní rok další ročník projektu Škola na nečisto. Projekt odstartoval ve středu 4. prosince, kdy školu navštívili budoucí prvňáčci z mateřské školy 1. máje. 10. a 11. prosince pak navštívili první třídy základní školy také předškoláci z mateřských škol Klostermanova a Mírová. Projekt bude pokračovat dalším setkáním 19. ledna, jehož tématem bude příprava na zápis do základní školy. Bližší informace k tomuto projektu se dozvíte v následující reportáži. Projekt Škola na nečisto je zaměřený na spolupráci naší základní školy s mateřskými školami ve Vimperku. Cílem projektu je umožnit dětem z mateřských škol, aby poznali prostředí základní školy, aby se seznámili s pedagogy základní školy a poznali mezi sebou i kamarády. Projekt se netýká pouze mateřské školy 1. máje, ale chodí za námi na návštěvu i děti z mateřských škol Mírová a Klostermanova, takže při společných setkáních, která budou následovat v lednu, se tady všichni společně potkávají a pracují. Tak cílem návštěvy bylo zahájení již tradičního projektu Škola na nečisto. Jedná se vždycky o první předvánoční návštěvu dětí z mateřských škol, kdy jdou se podívat do prvních tříd, poznávají tam své kamarády, s kterými ještě v loňském roce byli v mateřské školce, a prvňáci se předvádí, co všechno už zvládli, co dokázali v českém jazyku, jak umí číst, jak umí psát, co již umí v matematice, takže prožijí jednu společnou vyučovací hodinu. Na oplátku zase prvňáci si zahrají na roli učitelů, vůdců, kdy budoucím prvňáčkům pomáhají s úkoly, které pro ně připravili paní učitelky. Tak naše mateřská škola 1. máje se účastní projektu Školy na nečisto již od samého zahájení. Tohoto projektu se zúčastňujeme velmi rádi, protože má nesmírný význam pro přechod dětí z mateřské školy do základní školy. My jsme se dneska zúčastnili první návštěvy. Naše děti měly možnost se poprvé seznámit s prostředím základní školy, se třídou, s paní učitelkami a vlastně si udělali takový první náhled na to, co je v základní škole čeká. Myslím si, že tento projekt má obrovský význam pro to, aby umožnil dětem z mateřské školy plynule bez problémů přejít do základní školy. Daří se i v těch případech, kdy jsou děti bázlivé a kdy po celou dobu realizace tohoto projektu se tak zadaptují, že nemají problém přejít do školy. A my tady máme i zpětnou vazbu, když přijdeme se do školy podívat, vidíme, že těmto dětem se tady líbí, že pracují dobře a že nemají problémy socializace. Tak po prvním vánočním setkání, druhé je přípravou na zápis do školy, kde vysloveně už pracujeme s dětmi na otázkách, úkolech, co je u zápisu čeká, aby z této události neměli strach, aby byli dobře připraveni a byl pro ně zápis slavnostním okamžikem. Potom bude následovat zápis do naší základní školy a další setkání, kdy děti s paní učitelkami přijdou v dopoledních hodinách navštívit hlavní budovu naší základní školy 1. máje 268 a tam jednak si prohlíží školní pozemek, prohlíží si tělocvičnu, veškeré vybavení a vždycky mají pro ně paní kuchařky připravenou sladkou odměnu na závěr ve školní jídelně. A celý projekt vyvrcholí v květnu, kdy je poslední slavnostní závěrečné setkání. Toto setkání už je určeno pro děti, které přijdou k zápisu a budou žáky naší školy od 1. září. V městském kulturním středisku probíhá takzvané pasování na žáky základní školy, kde přijdou děti se svými rodiči, babičkami, a samozřejmě paní učitelky z mateřských škol a děti jsou pasovány na žáky základní školy.
Mikulášské představení s názvem Zapomenutý čert v podání divadelních souborů Bouček a Damian a skupiny historického šermu Artego jste mohli shlédnout ve čtvrtek 5. prosince. Představení proběhlo v zaplněném sále Městského kulturního střediska ve Vimperku. Po představení pak všechny přítomné děti obdržely balíčky s mikulášskou nadílkou. Krátký průřez celou pohádkou uvidíte v naší další reportáži. Je.
tě pán, potěšit se s tím. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku připravila na druhou adventní neděli program u rozsvíceného vánočního stromu. O zahájení akce se postarali ředitelka školy Dagmara Rikrová, starosta města Bohumil Petrášek a místostarostka Jaroslava Martanová. Byly slyšet básničky, písničky, děti ale také tancovaly a předváděly krátké scénky. Sestřih z vystoupení žáků školy, která proběhla před budovou školy v neděli 8. prosince, uvidíte v následující reportáži. Srdečně vás vítám na slavnostním programu věnované rozsvícení vánočního stromu základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Dovolte mi, abych také mezi námi přivítala pana starostu inženýra Bohumila Petráška a paní místostarostku inženýrku Jaroslavu Martanovou. A prosím je o pár slov. Dovolte mi, abych já vám popřál krásný dnešní zážitek, protože dnešní večer před rozsvícení vánočního stromu si určitě užijeme spoustu krásných vystoupení žáků základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Ale kromě toho dovolte bych vám všem popřát krásný pohodový advent, období, kdy očekáváme jedny z nejkrásnějších svátků v roce, ty, na které se nejvíc těšíme, krásné Vánoce. Abych vám popřál i krásné vánoční svátky v klidu, v pohodě, se svými blízkými, tak abyste si je krásně užili. Scházíme se tu už pravidelně a na odmyslitelném adventu ve Vimperku patří rozsvícení vánočního stromu při základní škole PGM. Je to součástí té tradice, je to velice hezké, protože děti každé ráno, když přijdou do školy, tak vidí rozsvícení stromeček a už to učíte jenom dny, když přijde ten krásný Ježíšek, budou rozbalovat dárky a budou si učívat prázdný. Vám všem přeju krásné vánoční svátky, klidu, hodně pohody, moc užijte se svými blízkými a v novém roce hodně zdraví. Ještě včera bylo 30 stínů, to včera chodil voz, dnes v mrazu krčí nos. A ani se nic nedal, když si zmrzlý noh. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Povídejte a někdy právě, co by si rád. Všechny přání pod jen vesou napadnou. Povídejte a někdo kvůli můžeš si přát. Na to vzpomínám, raničky, to pak mám na hlas. A konečně si mohli odpočinout. Netrvalo dlouho a Marie nastala chvíle, kterou každým dnem očekávala. Porodila dítě a za svému dali jméno Ježíš, tak jak jí to v Nazaretě řekl anděl Gabriel.
Marie děťátko zabalila do plínek a Josef mu připravil postýlku v jasných vyslaných někým senem. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růžek vítek vykvet nám, radujme se. Bez Vánoc to není zima, jak to lomě bylo klíma. Ani koupí nehnula, a jak málo škrtilo. Druhá ryba mlčí poslouchá. Jak po sítě voda zašplouchá. Jen pokoře a trpělivosti, vše ostatní nám přinese jenom rány holí. Bůžek nesměl ranýto, aniž by zlédl od země. Ale často času bychom mohli odhájet mouky a zahřívat Ježíška svým dechem. Anděl se spokojeně usmál. Právě vás jsem potřeboval. A tak v chlévě u malého Ježíška stál na trávě oni dva. Nikdy jindy se v českých zemí nečere tolik jako na Štědříde. Přede nesmíme zamrkat od naše odpadky a smrti. Při zváteční večeři musí počet trávníků vždy. Pokud není, přidá se tady chnat. Po tady již se dávají někdy šupinky, který si každý loží do své peněženky. A ty mu pak zajistí finance na další rok. Pohádkový podvečer v podání základní umělecké školy byl připraven na úterý 10. prosince v sále městského kulturního střediska. Literárně dramatický obor a divadelní soubor Damian sehráli pohádku Dva tovaryši. Druhé vystoupení pak patřilo žákům a učitelům základní umělecké školy a jejich hostům, kteří sehráli operku o 12 měsíčkách. V dnešním vysílání uvidíte sestřih pohádky Dva tovaryši. Na celý záznam opery o 12 měsíčkách se můžete těšit v příštím vysílání. Vinsku, hej, Vinsku, kde pak jsi? Já už dál nejdu, bolí mě nohy, záda a vůbec, všechno mě bolí, nejdu. Sedám, lehám, odpočívám. Dobře, tak si odpočneme, já už mám stejně hlad. Suchý chleba? Ty jsi chudas, Jožine, a chudasem zůstaneš. Ty se nikdy nebudeš mít na světě dobře. Dobře si mají jen ti, co mají peníze, moc peněz. Jsou bohatí a mají všeho dost. I ti jsou na světě šťastní. Nemáš pravdu, Vinku. Šťastný může být každý, kdo žije poctivě, s láskou a nemá žádnou vinu. Kdo žije poctivě a nemá žádnou vinu? A žije z ruky do hudy, že? Podívej se na mě, nějaké vejnisky mám, jsem lépe oblečený než ty a bude se mi na světě dařit a mám v rámci lepší svačiny. Taky vindery. Klobásky se ti zachtělo? Tuhle, takový chudák jako ty se bude celý život krmit jenom suchým chlebem. Za to já se budu mít. Ale nebudeš šťastný. To víš, že budu. Peníze jsou štěstí, moc je štěstí. Ale dobrá, vsadíme si každý o svůj ranec. Je šťastnější poctivec nebo bohatec? První pocestník, kterého potkáme, nás rozsoudí. A já vyhraju tvůj ranec. Nevyhraj, Vinku, protože všichni lidé na světě nejsou tak kamtiví jako ty. Uvidíme. Je-li to kopyto, platí to. Jsem tady, štíš, až nás neslyší ty dva. Já taky.
Zdravíčko, mládenci. Copak, copak, odpočíváte? Tak, tak, ale chceme vás na něco poprosit. Můžeme se na něco zeptat, ale jen se ptejte, mládenci. Do toho, chlapci. My jsme se totiž vsadili. Já říkám, že šťastný může být ten, kdo je bohatý, má všeho dost a má spoustu peněz. A já říkám, že šťastný není peněz, ale že šťastný může být každý, kdo žije s láskou, poctivě a nemá žádnou vinu. Kdo znáš na pravdu? Samozřejmě ty. To je přece jasné. Peníze jsou peníze. Ha, tak se mějte, chlapci, já už jdu. Jak jsem byl? Lucifer bude mít určitě radost, pokud to ještě bitva neskazíte. Tak a dej už mi ten tvůj ranec. Počkej, Vinku, to byl jen jeden hlas, ale dva hlasy jsou vždycky víc. Mohla to být jen náhoda. Ale klidně, já si rád počkám na dalšího pocestného, ať mi potvrdí ho pravdu. Stejně vyhraju. Jsi na řadě. Věř a teď ne, abys to popletl. Musíš souhlasit s Vinskem. Tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nás rozsoudit? Rozsoudit. Co je štěstí? Mít peníze nebo být poctivý a slušný? Moc špatně položená otázka, ale souhlasím s tebou. Radši už jdu, ať to nepovedu. Jo, Žine, zase se vyhrál. Na pondělí 16. prosince svolal starosta města Bohumil Petrášek 30. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání, které proběhne v sále městského kulturního střediska, bude zahájeno v 15 hodin a 30 minut projednáním návrhu ceny vodného a stočného na rok 2014. Dále jsou na programu majetkoprávní záležitosti, mezi něž patří několik prodejů pozemků a žádost o souhlas s úhradou dluhu dle dohody o splátkách. Předložena bude také společná žádost provozovatelů heren ve Vimperku o jejich povolení provozu a sdělení týkající se odvodu finančních prostředků za provozování loterií a jiných podobných her na území města Vimperk. Zastupitelé se budou dále zabývat finančními záležitostmi, a to přehledem rozpočtových změn provedených radou města Vimperk, návrhem rozpočtových opatření týkajících se rozpočtu roku 2013 a návrhem rozpočtu města Vimperk na rok 2014. Projednán bude také finanční příspěvek města Vimperk na správu sportovních zařízení v majetku města Vimperk a příspěvek města Vimperk na zajišťování pečovatelské služby na rok 2014. Vimperští zastupitelé projednají také návrh smlouvy o společném postupu při rekonstrukci komunikace a vybudování veřejného osvětlení Vodník a návrh smlouvy o sdružení zadavatelů na akci okružní křižovatka silnice 2 145 s ulicí 1. máje ve Vimperku Fischerka. Mezi další body programu patří informace o průběhu veřejné zakázky Vimperk, ulice Hraničářská, rekonstrukce místní komunikace a návrh doplnění pravidel upravující otázky související s nájmem bytů a zajišťování bytových náhrad v domech ve vlastnictví města Vimperk. Již tradičně je připraven před zahájením jednání zastupitelstva města od 15 hodin prostor pro náměty, otázky a odpovědi občanů. Čepici, hokejku a brusu.
13. kolo krajské ligy ledního hokeje se hráli muži HC Vimperk v neděli 8. prosince na domácím ledě proti soupeřům ze Strakonic, které porazili 4-1, po třetinách 2-1, 1-0 a 1-0. Derby mezi Vimperkem a Strakonicemi bývá vždy šlágrem krajské ligy. Hosté měli možnost hned ve 4. minutě při přesilové hře změnit skóre, ale domácí hráči byli proti. Poté přišly 3 přesilové hry Vimperka. Nejprve v 7. minutě a pak dvojnásobná přesilovka 5-3. V té se ještě domácí neprosadili, ale v následné početní výhodě 4-3 dává ve 12. minutě David Vinš po spolupráci obránců Jana Předoty a Voltřicha na 1-0. Netrvalo ani minutu a v témže čase po dalším vyloučení hostujícího hráče zvyšuje z prostoru před brankou Horejš po přihrávce Martina Jandy. Stav utkání se tedy během 1 minuty změnil na 2-0. Když už se měli hráči téměř na odchodu do šaten, hosté 2 vteřiny před koncem první třetiny snižují dorážkou odraženého puku na 2-1. Druhá třetina byla spíše v režii hostí, jelikož hráli 5x po sobě přesilovou hru, ve které ale neuspěli díky výborné obrané hře domácích hráčů. Byli to právě hráči Vimperka, konkrétně útočník Lang, který ve 33. minutě dává v oslabení po Předotově přihrávce gól na 3-1. Tento brankový stav vydržel až do konce druhé části utkání. Ve třetí části se hosté snažili ze všech sil přehrát domácí obranu, ale marně. Domácí hráli disciplinovaně a trpělivě a hostující hráče téměř k ničemu nepustili. Domácí trenéři museli korigovat sestavu. Vinou zranění odstoupil mladý Jiří Siter a nedlouho poté i jeho starší bratr Radek. Domácí tým tak dohrával utkání na 2 obranné dvojce. V 59. minutě David Vinš po nahrávce Langa ujíždí strakonické obraně, posílá kotouč mezi betony brankáře Špilera a pečetí výsledek zápasu na 4-1. Obě dvě strany se postarali o krásnou hokejovou atmosféru. Další víkend se budou hrát 2 zápasy. První zápas se odehraje v pátek 13. prosince na zimním stadionu v Písku a druhý zápas v neděli 15. prosince od 17 hodin na domácím ledě s Jiskrou Humpolec. Komediální fantasy drama Pěna dní bude promítáno v úterý 17. prosince od 20 hodin. Ve městě, kde auta mají volant v kufru, lidé bruslí pospátku a klavír míchá koktejly, žije idealistický a vynalézavý Colin pouze v kruhu svých přátel. Jednoho dne Colin potká svou osudovou lásku Chloe. Křehká Chloe, která Colinovi připomíná jeho milované blues, však onemocní záhadnou nemocí. V plicích jí vykvete leknín. Bezstarostný svět milenců je nemocí fatálně zasažen. Francouzský spisovatel vytvořil v románu Pěna dní obraz čisté lásky, který učaroval několika generacím čtenářů. Na středu 18. prosince je připraven koncert pěveckého sboru Canto. Koncert proběhne od 18 hodin ve farním kostele na náměstí Svobody. Vánoční posezení základní školy ve Smetanově ulici s podtitulem Škola nejen sobě, ale i rodičům a příznivcům je připraveno na čtvrtek 19. prosince od 16 hodin a 30 minut v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Celý blok reportáží jsme již vyčerpali. Děkujeme za jeho sledování. Příště se na vás budeme opět těšit.